Tak mluv. Čau, vodky! No to jsem zase já. Mě znáte, jo, teda hezčí obličej, že jo? Jak je tady nové video, kdy bude tato vrtka natáčet a já budu skákat. To jsem já. No, sice nejsem kopecký sýr, ale než šňupu aspoň to ořezávátka, on tady ten o přestávkách si vezme ořezávátka a šňupe z něj zbytky tušky. Takže se čumte na tohohle debila, který tady mrdá z ulice. Ty tady mrdáš, vole, ty. Takový psychopat. Já jsem horší než Hogi a líp natáčím. Toto není vlog, protože to jsou mrtví chlupací. Když tak nás najdete pod pitom. Ještě jedno video s kasalíkem, mrtkám. Ale ještě jsme natočili jedno video, které je podobné velmi tady tomu. Takže čumpe. Čumte, vole. Mrtví chlupatý. Vy kreto, ani budete čujet. A jo, tady začíná můj vlog. To jsem já. Já jsem Patrik Hvězdice, který se vymrdá. To jsem já. Milí hlupáci, to jsem já.